Zdravím vás. Hledáte vhodný stavební pozemek o rozměru tak akorát pro výstavbu vašeho nového domu? Přitom s bohatým prostorem pro posezení, zahradu a hlavně v soukromí a krásné krajině? Pak se pojďte podívat na tento v Boleradicích jen 10 minut od Hustopeč. Do Brna, Břeclavim a Pasohlávek je to okolo 35 minut autem. Příjezd k pozemku je po asfaltové silnici a ulice je slepá, zajišťuje tak minimální frekventovanost. Celková plocha pozemku činí 1352 metrů čtverečních a nabízí uliční šíři takřka 36 metrů. Délka rovinatého pozemku je takřka 11 metrů a pak je pozemek svažitý. Ve svahu je již zbudován kopaný sklep. Inženýrské sítě jsou na hranici pozemku. Vodovod, plyn, elektřina. Odpad zde bude řešen septikem. Autobusová zastávka je 5 minut chůzí od pozemku. Městys Boleradice poskytuje bohatou občanskou vybavenost a mnoho kulturních a společenských možností. Naleznete zde několik restaurací, kavárnu, obchod, knihovnu, mateřskou i základní školu. Je zde i mnoho spolků, včetně dobrovolných hasičů a rybářů. Kontaktujte mne ještě dnes a dohodněte si vhodný termín prohlídky. Splňte si tak svůj sen o novém bydlení. Budu se na vás těšit.